zdarec mrakerky a mrakeři, zdarec kuřáci, nekuřáci, zdarec prostě absolutně všichni. Mike Godwin je tady, je pátek a s pátkem Godwinovy myšlenky. Separovaný, rozdělený, já nevím co všecko, úplně prostě schizofrenní myšlenky. Takže jedna část pro vás všechny, pro veřejnost, druhá část pouze pro mi patrony. Díky za support. Teď to zase bude. Hej, já nevím, totiž já jsem dneska chtěl dělat jako cancer myšlenky. Pak si říkám, hej, děláš pro lidi krátký video, pro veřejnost, kašli na cancer. Ale co zažívám, to není, že já dělám peklo. To je prostě, psala mě jedna holčina, posílala mě screenshoty od SPZky. Hej, já na to řeknu jedno jediný. Pár ubrečených a na si na mě honěj triko a tu skupinu by fakt měli přejmenovat. Na rovinu. Jo. Vy jste prostě... A ještě když někdo přijde a zeptá se ohledně mě a já nevím co všecko, tak dostane bídu, začnou ho tam osočovat toho člověka. Holka mě psala, 23 let borka. A říká mi, hej, nenaser se, doufám, že mě nepošle někam. Ale ty musíš dělat něco hodně dobře, že tolik lidí sereš. Prostě, ale dobrý, hele, v pohodě, to je úplně jedno. Prostě cancer byl, bude, mám hejtry, mám lidi, kteří mě mají rádi, jsou kolem mě lidi, kteří mě rádi podpoří, kteří mi fandí, a tak to má být. Nikdy nemůžeš být kámoš se všema. Jasně, souhlasím s tím. Nikdy nemůžeš být kámoš se všema, je to tak. Ale je zbytečný se v tom ňahňat. Jo, mě to připomíná od některých lidí jednání mojí bývalé. Nebo jednání kterékoliv bývalé, nebo bývalýho, co ženská nebo chlap má. Jo, jakože... 3 roky zpátky, přesně vím, co si kdy kde podělal. Serepes. Lidi, ještě jednou vás poprosím. Podpořte... ten evropský dokument, petici ohledně vapingu, ohledně nějaké intervence za to, aby se tak přemrštěně nejednalo se cigaretama, aby nebylo takový jako přemrštěný zasahování do fungování vapingu. Protože, hej, je to naše věc, je to naše rozhodnutí a horko těžko můžeme potom, když nebudeme nic dělat, na někoho svádět, že nám vaping zase pomršili, že nám zase zhoršili TPDčko, že nám zařízli bla bla bla. Tam jde o to, že můžou fakt skončit různý příchutě, může skončit spousta věcí pro vaping a řekněme si to tak, že hele, kdo z nás to chce? Já vapuju, protože mi to nahrazuje cigarety. Já vapuju, protože e-cigareta chutná přesně jak já chci. Já vapuju, protože tam pro mě 95% míň rizika rakoviny, onemocnění, rizik vysokého tlaku a podobně. Jo? Je to celý na nás. Takže v rámci této iniciativy poprosím, dole pod videem je odkaz. Čekněte to, pojďte na to oko a pojďte to podepsat. V Česku, Česko není nejlíp teďkom zavedená země v této iniciativě. Ale zase ne nejhůř. Jo, hodně aktivní jsou tam Němci, Maďaři jsem se koukal. A někdo to má úplně na háku, stejně tak bratři a Slováci. Prosím, kamarádi, pojďte to podepsat, jak nás v Bruselu slyší, vidí, jak nás v Bruselu musí vnímat. Jo, to je asi to nejdůležitější. Až se prostě s náma musí bavit. Protože nemuselo by to dopadnout úplně nejlíba nejslavnějíc. Mando, za tohle předem díky. Za chvíličku budeme pokračovat. Já jsem tady u Autofight. Jdu si zařídit malý poladění a malou opravu na mém autě. A pak budeme točit video s instalací akční kamery. Akční kamery. S instalací kamery na záznam provozu pod zpětný zrcátko.
Paráda, vyřešeno. Příští týden, nebo přes příští týden, budeme dělat instalaci kabelu. Mám si donést redukci do zapíku a mám si donést kábel, jako USBčku redukci do zapalovače od auta, mám si donést kábel a přemontujou mi to přímo na pojistkovou skříň. Kdykoliv to prej půjde oddělat, proč bych to oddělával, já tam chci kameru. Tyjo, na záznam dopravní situace. Hej, tady je to mazec. Hej, zase někdo rozburdil. Hej, oni sem dali závory, že to bude fungovat dobře. A už si po třetím tu závoru je to rozburdil. To je small pachol. Hele, ještě jdeme na Pronar. Tam řeším velkou frésku jak hovado pro customized modes. Teď už teda ale řečeno, hele, mám stojan s mikrometrikou, mám dvouosej stůl s mikrometrikou a řeším nějaký solidní, kvalitní, dobrý motor. Chtěl bych něco, jeden to je blbý. Víš co, když zháníš frézovací motor, tak se dostaneš k tomu, že buď to je to 10 až třeba 30 tisíc, ale já bych chtěl něco, co pojede třeba 500 otáček až 20 tisíc. A to je strašný průšvih, to je raketa jak hovado, to je 16, 17 tisíc, ne 5, 10 tisíc za ten motor. Jo, prostě jednou tolik, než člověk původně chtěl vyhodit. To mě docela štve, a to nevadí. Tak, mimo iniciativy pro vape, protože vaping není kouření, vape není tabák, tabákový produkt, tak mám teď takový jako divoký zamyšlení nad tím, co bude příští týden za recenze, protože hej, objednával jsem si kléc small triple window na Typhoona GT4, chtěl jsem jet v tom stylu Typhoonu ještě, objednával jsem si kapák. Hrozně moc z vás se mě ptalo, Majku, bude ten kapák, bude Typhoon BDT, nebo tak nějak, jo, myslím, že Typhoon BDT. Bude. Ale čekám, až mi ho doručí. Jo. Takže snad to stihnu příští týden. Když stihnou doručit na příští týden. Když ne, tak uděláme nějaký podík a uděláme si flash air vapory. Jo, takže když stihnou doručit, budeme mít, tak já jsem na Pronaru. Střih, za chvilku se uvidíme. Dokončím myšlenku. No, takže zpátky k myšlence. Pokud to pošla teda stihne, uděláme tuning na Typhoona GT4. Small triple window a k tomu mám ještě vyčíhlý 2 mililitrový vlastně downsize kit, který si myslím, že bude ale absolutně perfektní pro ten MTL pin. Takže hodně, hodně utažený délko, nebo volný MTLko a parádička. Jo. A ještě k tomu to BDT, BTD, BD, prostě kapák, skvonkovací kapák. Na ten se šíleně těším. Protože lidi si ho strašně chválí, pár mých známých si ho koupilo, jsou z něho nadšení. Jo, já a Skvonk v poslední době šíleně frčíme. A dobrý chuťový Skvonk, dobrý chuťový kapáček je jedna z mála věcí, která neskutečně umí potěšit. Tak a pokud to nestihne pošta doručit, tak si spolu hodíme video na nějaký high-end. Hele, mám tam flash air vapor, kapák i tank, takže BF jedničku a 4,5, to je prostě šílený tančík, on má 4,5 ml objem, ale je velký, jak kdyby se do něho mělo vejít tak 10 ml, tyjo. 23 mm průměr, paráda na dekodé z dýmku, úplně neskutečně to na tom vypadá, to je prostě raketa. Buildování, osazování je na tom, řekl bych, šíleně jednoduchý. Když člověk přijde na to jak, tak to osazení je úplně, ale úplně pusinkový. To je prostě úplně strašně na pohodu. A ještě tam mám od IMEA z Golden Greeku, tam ještě mám Amadeus. A je to kapák,
s kytem na tank, single coila, dual coila, kapágu mi být normální i skvonkovací. Raketa, hej, neuvěřitelný nářez ten atomizér, chuťově dobrý. Základ na mě přijde u toho atomizéru, že by mohla být inovativnější. Já i má znám jako borca, který se vypiplá s vlastní základnou, vyhraje si s tím a tady je taková u toho Amadea je taková variace na velositku. To je jako podle mě překonaná základna už dávno, jo. Že ono záleží o tom, jak to člověk vidí, ale dá se s tím atomizérem fantasticky vyhrát. Zase ta velocita v obráceně tam umožňuje dělat šílený čáry máry. Zase ještě jinak, kdyby tam třeba byla postleska, tak nemusím absolutně řešit nějaký záslepky, když chci z dual coily na single coilu v rámci tanku, ale jenom prostě udělám větší tu single coilu. Jo, takže je to takový jako záleží na tom, jak to kdo vnímá. Jo? Já mám zase rád, když už mám třeba jako drahej atomizér a mám skvělý vybavení, tak mám rád, když to v tom high-endu jede naplno. Včetně inovativní základny, to třeba umí Vapor Gianti. Já bych byl docela rád, skočím teďka bokem, kdyby se Vapor Giant pustil do nějakého kapáku, do nějakého pořádného skvonku DLK i MTLK, to by se mi líbilo. Jo, ale prostě zpátky ke Golden Greeku, mám rád, že je to inovativní, když je tam něco novýho, když mi to udělá radost a když i základ na mě potěší. Jo? Protože ono, když znám ten typ základny, vím, jaký fungování od toho atomizéru očekává. Ale jim tam mám něco novýho. A třeba Golden Greeci v Armed Eaglech poskytli fakt zajímavou základnu, kde jsem si mohl dát spirálku, jako zarazit do atomizéru, anebo jsem mohl použít klasické buildování na šroubky, jo? Za mě bomba. Že ono je to těžký, jako říct, dávat někomu nějaký návod, jak to vlastně má vypadat. OK, hele lidi. Co ještě, jo, ještě další věc. Vape encyklopedie. Paráda. Ty brďo, nečekal jsem takovej ohlas na Vape encyklopedii ve stylu Čína versus high-end. To mě neskutečně potěšilo. Jsem fakt nečekal takovou odezvu a veskrze nebo hlavně z 99% neskutečně kladnou. A samozřejmě k tomu další podněty a nápady, že ve Vape encyklopedii asi máme jasno. Ještě klony versus originály. Schrastím nějakou tu DNA 75C nebo něco podobného. A pak bych se ještě někdy pustil do videa vaping a materiály, protože třeba některé příchutě můžou poškodit čirý plastový těla, jo, podle typu materiálu. Ultem vydrží všechno, nerezocel, jasně. Dělá se třeba ještě zlacená mosas a podobně, když třeba i Phoenixové mají v Mythiku zlacenou mosas, jo, a podobně. A je to hodně, to by bylo na další zjišťování, na další pročítání, najít co všechno, který likvid, kterýmu materiálu nesvědčí, jo. Že ono v nich není nic nebezpečný, jenomže bereme to tak, že, nebo nic nebezpečný. Jakože de facto v těch likvidech nemá být moc co nebezpečný. Jo, ale beru to tak, že plast je nějaká chemická sloučenina, která prostě reaguje nějakým způsobem s jinou chemickou sloučeninou. A jsou pak takový ty typický křupance. Jo, na těch čirých tělech, hlavně na čirých tělech. Ještě to bývají některé takový ty ice plastový těla. Jo, což jako úplně nepotěší potom, že jo? A třeba pozor i top capy, jo? Já mám na Le Supersoniku, mám čirý top cap a taky jako hodně vybírám, který likvid, jo, který ne, nechci to rozpraskat. Protože na Le Concordu jsem ve finále plastový tělo rozpraskal, jo? Člověk ani nechce. No a zase ještě ve finále
Ve čtvrtek potom bude míchání a nějaká ochutnávka. Teď mám několik ochutnávek do zásoby, takže se máte na co těšit, jsou tam dobrý ochutnávky. Mňamky mlsance. A jsem tam příjemný překvapení a jsem tam i zklamání, což jako nepotěší. Tak, to je pro teď, pro tyhle ty myšlenky úplně všechno. Lidi, díky za koukání, přeju vám pěkný víkend. My jdeme ještě pokračovat na Patreon. Další video, další vlog páteční pro patrony. Vám všem díky za kukec, užijte si pohodu, zrelaxujte se, odpočíňte si, nežerte tak moc všechno. Nežerte takový blbiny, jaký jsem řešil na začátku. To je prostě obsese. Šílená. Wow! Jo, pěkný. To je zběsilá obsese. Budu 2 roky furt řešit něco, protože hejt. Protože mě nenávidí sami dokonalí jedinci. Tak jsme to řešili s Lukášem Pikem a podobně. Pro boha, to jsou takové malichernosti. A hlouposti. A ještě o tobě má někdo koule tvrdí, že jsi feťák a já nevím co všecko. Prostě blbost. Lukáši, my se zase někdy uvidíme a ty zase někdy utečeš. Zajímá mě to? Nezajímá mě to. Nezajímá mě ani tvoje tvorba, ani tvoje hnoje, ani tvoje lži, ani tvoje srabárny. Lidi, vy ostatní zase jsme trošku normální a fakt neřešíte obsese, berete si z videí youtuberů to, co vás zajímá a to, co vás nezajímá, házíte za hlavu. Vy všichni se mějte hezky, užijte si krásný víkend, odpočiňte si, zrelaxujte se, buďte v pohodě, usmívejte se. Ve finále nemusíme být všichni kamarádi, ale všichni si tak nějakým způsobem v tom vapingu pomáháme. Jo? To je důležitá myšlenka na závěr. Nemám víc, co bych dodal. Hele, mějte se fajn. Hodně dobře. Hodně dobrý pohodový víkend a až půjdete v pondělí do práce, tak ať je to minimální šok. Bando, mějte se, užívejte si život, rozmazlujte se, nekuřte cigarety a buďte v pohodě. Čau.